Takže tady máme ukázku, jak funguje IoT zařízení AZP Basic. Teď vidíme, že je v online stavu. Když vypnu to zařízení a chvilku počkám, tak uvidíte, že za chvilku bude offline. Tak, teď už je offline, to znamená, že vlastně server je online, takže tam spojení vlastně na server funguje, ale to zařízení koncové, které spíná pohon, tak je nyní offline, teď ho zapnu do zásuvky. Okamžitě se vlastně připojí k serveru a bude hlásit, že je online. Tady máme vlastně stavy vstupů, vstup 1, vstup 2. Jsou otevřený, ty nevyužíváme. Tady máme vlastně relé 1, relé 2. Když na to kliknu, tak slyšíte, že spíná jedno a druhé relátko podle toho, kam kliknu. Je to jednoduché, uděláte si vlastně registraci, máte tady potom aktivní zařízení, dostupná zařízení, tady si přidáváte nové zařízení skenem QR kódu z toho zařízení anebo ručním zadáním toho kódu. Takže je to jednoduché, funkční.